Takže ahoj, já vás zdravím, zdravím vás po nějakou dalšího dílu ze hry Farmizma 2019. Dneska se vrneme zase na orbu, na močovku, na práškování, hnojení, uvidíme co dál. Já to nebudu kecávat a jdeme na to. Thank you.
Thank you.
choices that it's hard not to look past. What is real and what is fake, and the risk we have to take. Yeah.
No nic, já to tady ukončím, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like, komentář, můžete sdílet, můžete mi dát odběr a zatím čus.